Každé dílo má svůj příběh. A každý příběh někde začíná. V rukou těch, kteří tvoří srdcem a společnými silami. Ale i spolupráce může být pořádná dřina. A proto je třeba si také občas oddechnout. A mít prostor pro to, co vám dělá radost. V prostředí s těmi, kteří vám pomohou. Vykouzlit na tváři úsměv. Kde vaše sny se stávají skutečnými. Být či nebýt, to je otázka. V místě, ve kterém se najdete. A bude vám dobře. Kde vaše práce stává historií, kterou oceníte. A podobržení restaurace může být váš za tuto cenu. Koupím ho. A za kterou budete oceněni. Pro vás. Protože každý příběh někde začíná. Tak kde začne ten váš?